Vážení priatelia, dobrý večer. V mene celého košického televízneho štábu vás zdravím. Pri sledovaní relácie Varím, varíš, varíme. Som veľmi rád, že dnes prijal pozvanie do našej televíznej kuchyne odborník na chudnutie a na diety, pán doktor Leoš Středa. Dobrý deň. Dobrý deň. A ja som veľmi zvedavý, čo to bude za recept. Tak bude to recept trošku z mezinárodní kuchyně. Připraví mi se dneska kanadské ražniči. V Kanadě je teď takovým velice populárním způsobem úpravy potravin takzvaný barbecue grill, což je přírodní grilování, vyžadující speciální koření barbecue, které je vlastně podobné našemu kečupu. Používá se to vlastně na speciálních grilovacích zařízeních, kde se nepoužívá omastek. A protože my musíme trošku přece jenom tento recept uspůsobit našim podmínkám, tak si ho předvedeme při normálním pečení. Ano. V podstatě ty suroviny, které pro kanadské ražniči potřebujeme, jsou tyto. Je to jednak nakrájená telecí játra. Ano. A potom další složky, zejména salám, můžeme použít šunkový salám. K dochucení máme samozřejmě sůl, kečup na omáčku, štiplavou papriku a cibuli. A potom používáme jablka. Vidíte, ty jablka jsou nakrájená, přesto jsou vlastně oloupaná, přesto jsou krásně bílá. To je právě díky tomu, že se používá speciální nálev, do kterého se uloží, a to je nálev skládající se jednak z citronové šťávy, z vína a z vody. A díky tomuto nálevu jablka zůstávají bílá a na druhou stranu získají i takovou zajímavou pikantní příchuť. No a samozřejmě k dochucení potom potřebujeme worcestrovou omáčku, sojovou omáčku, no a nezapomeneme ani na olej. Ano. Toto jídlo je z takové kuchyně částečně racionální výživy, není to taková ta úplně přímá, drastická, radikální dieta, čili nevnucujeme teď nějaké vlákninové tabletky, ty si necháme, až se pustíme opravdu do intenzivního hubnutí, ale je to právě možnost zpestření jídelníčku tak, abychom sice nehladověli a netrápili se úplnou dietou, ale přitom dostali takovou racionální potravinu, která nám zase ty kila navíc nepřidá. No, mě velmi těší, že jste člověk velmi přizpůsobivý a ohleduplný k nám, který diety Takže budeme potřebovat jednak nakrájet salám. Ano. Já vám dám cibuli, protože ta se musí nakrájet taky. Všechno to nakrájíme u cibule na kolečka a salám nakrájíme na čtverečky. A kromě toho musíme samozřejmě nakrájet i jablka. Vy ste vlastne, pokiaľ viem, taký svetobežník, pretože firma, v ktorej pracujete, má svoje filiálky všelikde po svete. Ja by som sa tak chcel spýtať, že ktorá kuchyňa vás najviac zaujala? Tak každý má rád určite svoji kuchyni. Ja som takový ten príznivec niektorých tých zahraničných kuchyní, typu práve kanárskej kuchyni, kde si využijú niektoré třeba i složky z tých morských příšer a podobne. Teď se jenom vrátíme k našemu ražniči, takže sme našpeli, potom už to jednoduché, napichujeme ty jednotlivé složky, ktoré z ktorých potom vlastní ražniči vytváříme, čili je to, střídáme pravidelne plátky jater, jablko, salám, cibuli. Já vám podám taky jednu špejli, můžete taky zkoušet. Jasné. Takže která kuchyně vás tak jako najvěc? Takže nejoblíbenější asi přece patří k mým ty jižní kuchyně. Na Kanárech jsou velice populární právě ty přípravky různě z mořských příšer, takové ty saláty, a to vždycky určitě pro našince je určitě atraktivní a zajímavá kuchyně, takže já jsem sám rád mám tuhletu kuchyni. Teď si hezky roztopíme olej. Na tefonu. Tak, na tefonu, aby to bylo zdravotnější. Samozřejmě. No a náš špís dáme hezky opékat. Já to ještě dokončím. Tu pečen samozřejmě nesolíme však hned.
Tak játra se před pečením nemají solit, protože vlastně pokud bychom tam přidali sůl, tak bohužel dojde k tomu, že játra během pečení stvrdnou a nebudou potom tak dobrá a je potřeba, pokud je solíme, tak až teprve nakonec při přípravě nebo předtím, než je podáváme na stůl. Ano. Vůbec, když jsme u té soli, tak pořád ještě u nás panují v souvislosti s určitými redukčními dietami představy, že sůl je to, co škodí, to, co přidává nám na váze a to, co bychom v rámci redukční diety neměli mít. Není to tak úplně pravdou, protože sůl samozřejmě bohužel má některé své nedostatky. Tím nedostatky je zejména to, že zadržuje v těle tekutiny, ale tekutiny to je voda a to je to, co nám zase tak až strašně nevadí, protože přeci jenom jí z těla potom snadno dostaneme ven. Takže kanadské ražniči se nám pěkně opéká a my se mezi tím připravíme další složky, protože budeme vyrábět teďka nálev, který na to ražniči budeme dávat. Ten nálev se připravuje tak, že si vezmeme jako suroviny právě kečup, sojovou a worcesterovou omáčku a přidáme pálivou papriku, aby byl pikantní. Ano. Připravíme ho přímo na druhé pánvi. Dobře páči, tu je. Takže přidáme jednotlivé složky. Ale najprv. Tam potom budeme přidávat ještě olej. Aha. Já vás poprosím, jestli teď můžete právě to ražnici sundat. Ano, je to už opečené trošku. A dáme ho na talířek. Aby to byly tak krásky. Ano. Zatím. Přijeme. Tak. Přidáme papriku. Můžeme přijet malinko právě. Teď soli, protože játra už jsou opečená a mícháme. A teď právě do toho míchaného nálevu přidáme přesítko, přelijeme zbytek tohoto oleja opečeného. Tak, abychom se zbavili právě těch škodlivých složek. Hezky promícháme a vzniká právě zajímavá omáčka, která je svojí podobná právě příchuti barbecue. Aha. No a teď už na závěr jenom dáme ražniči zpátky. Stačí. Tak. A aby se nám všechno podusilo, tak přiklopíme poličkou ze skla zvarného. Kolko za to bude takto dusit? Teď budeme dusit asi 5 až 7 minut a případně můžeme ještě během toho trošičku náš špíz otáčet. Otáčet. Dobré, takže o 7 minut. Při stole. Pro přípravu kanadského ražniči potřebujeme 400 g telecích jater, 100 g šunkového salámu, 100 g cibule, 100 g jablek a 5 g oleje a sůl. Barbecue sos si můžeme nahradit přípravou omáčky, kterou smícháme z kečupu, sojové omáčky a olivového oleje. Takže špíz máme hotový a já vám môžem povedať, že tak ako krásne vyzerá, tak fantasticky aj vonia. Zvedavý som, ako to bude mať chuť. Robili sme to v omáčke, ktorá sa volá barbecue. Niečo bližšie o tejto omáčke. Tak my sme si spíš to barbecue trošičku nahradili. Barbecue je dneska taková příchuť koření nebo příchuť sósu, ktorá je velice populární vůbec na americkém kontinente, v Kanadě. V podstate dneska všichni Američané, všichni Kanaďané, pokud se chystají na víkendy, vypravují se právě zásobení touto omáčku s příchutí barbecue a přichucují tím veškeré ty přírodní grilování, které si provádějí. A v podstatě dosahují takové zvláštní příchutě i zvláštní vůně, která je velice, velice dobrá. Dokonce i v některých umělých dietních přípravcích se právě příchuť barbecue objevuje právě proto, aby vlastně lidé i při těch různých redukčních dietách měli pocit, že něco výborného si dávají na zub. No a u toho jídla u nás, co tady máme navíc, je obrovskou výhodou, že přece jenom játra mají poměrně rozumnou energetickou hodnotu, čili nemají těch nadbytečných kalorií mnoho, takže i pro lidi jako jsem já, kteří mají nějaké to kilo nadváhy, je to určitě velice vhodný způsob, jak se najíst. Takže já si můžem dát dvakrát. Na zdraví. Takže na zdraví. A dobrou chuť.